Pokračujeme ve středověkém šermu v tématu, ke kterému mě inspirovala spolupráce na vývoji počítačové hry Middle Ages Peasants and Knights. No a já jsem tady už v několika předchozích šermířských videí zmiňoval italského šermíře Fioreho dei Liberi. A to proto, že jeho manuál znám nejlíp a líbí se mi, ten styl, který tam razí, a prostě takhle se snažím šermovat, takže proto já o něm mluvím nejvíc, protože o něm nejvíc vím. Nicméně uznávám, že nebylo úplně fair mluvit o Fiorem a vynechat jinýho významného šermíře, který byl významný speciálně v zemích, které byly nějakým způsobem spjatý s Německem, což jsme byli samozřejmě i my. A to byl Johannes Lichtenauer. Johannes Lichtenauer je taková trošku záhadná postava, protože my toho o něm moc nevíme. My třeba vůbec nevíme, kdy žil. Nejpravděpodobnější teorie ho zasazujou do začátku, do první poloviny 15. století, což znamená, že by Lichtenauer byl výrazně mladší než Fiore, ale pořád ještě by se teoreticky mohli potkat, jako mladý Lichtenauer se starým Fiorem. Nicméně spolehlivě doložený to není a jiný teorie ho zase dávají do 14. století, což by z něj dělalo Fioreho současníka nebo dokonce předchůdce. No, po Lichtenauerovi nám zůstal jeden šermířský manuál, takzvaný recitál, německy Zettel. A tenhle ten šermířský manuál neobsahuje vůbec žádný obrázky. A celý je to vlastně jedna velká báseň, která popisuje, jak by se mělo šermovat. A to je takovej ten druh textu, kterýmu nemůžete rozumět, pokud už předem nevíte, co se vám vlastně snaží říct. Lichtenauer tam používá pojmy, který nikde nedefinuje, jako názvy nějakých poloh a názvy akcí, který předtím vůbec nepopíše, nedefinuje, dělá tam narážky na nějaký situace, které nejsou nikde popsané, takže vy vlastně nevíte, co vám říká. Takže tenhle ten manuál, co nám Lichtenauer zanechal, je takovej jako nemoc použitelný. No a tak by se řeklo, tak co je na Lichtenauerovi tak zajímavého, jako nic o něm nevíme a ještě po něm nic jako použitelného nezůstalo, tak proč jako tady o něm vůbec mluvím? No a já o něm mluvím proto, že i když z našeho pohledu nám může připadat jako neúplně použitelný, což není úplně pravda, k tomu se dostanu, tak z pohledu jeho současníků to vypadá úplně jinak. Ty si rozhodně nemyslel, že Lichtenauer je nějaký prostě béčkovej šermíř, ne? Lichtenauer zcela jako zjevně ovlivnil spoustu svých žáků, ale i spoustu jako mistrů z jeho okolí, nebo obecně, že jo, který tehdy žili, protože prostě jeho bojový umění mělo tak významný dopad, že ovlivnil vlastně i mistry i jiný, jo? A i jiní mistři, i když třeba nešermovali tak jako Lichtenauer, tak museli k tomu jeho bojovému umění zaujmout nějaký postoj a typicky přijmout nějaký jeho myšlenky, protože prostě to, co učil Lichtenauer, bylo strašně významný. No a tohle je ten důvod, proč ve skutečnosti my dneska o Lichtenauerově bojovém umění něco víme, no a nejenom něco, ale dokonce lecos. Právě protože on ovlivnil tolik lidí. Tak tyhle ty lidi o něm a o tom jeho umění taky něco psali, jo? Takže od jeho žáků se nám dochovaly různý komentáře k tomu, k té jeho básni, že jo, k tomu recitálu. Obrázky, doplnění, jo, kde prostě vysvětlovali ty věci, co sám Lichtenauer nevysvětlil. A taky se nám dochovaly manuály jiných mistrů, který tam popisují svůj šermířský systém, který ale používá terminologii od Lichtenauera a používá i spoustu jako myšlenek od Lichtenauera, akorát, že ten jiný šermíř do toho doplnil něco svýho a třeba se zaměřil na něco trochu jiného než Lichtenauer, doplnil tam něco, co tam Lichtenauer neměl, protože prostě z jeho pohledu to nemělo smysl, ale z pohledu toho jiného šermíře to má, jo. Nicméně pořád se to točí kolem toho Lichtenauerova základu. No a tohle je další dobrý zdroj, který nám může něco říct o Lichtenauerovi. No a když vezmeme tyhle ty zdroje všechny dohromady
a dobře je nastudujem, což já jsem samozřejmě nedělal, ale dělali to jiní lidi, no tak dospějem k tomu, že dokážeme zrekonstruovat Lichtenauerovo bojové umění a to, co učil. No, já osobně nejsem úplně expert na Lichtenauera, protože jsem se s ním jako seznámil jen poměrně zběžně, protože, jak říkám, jako mně se líbí Fiore a jsem fanda Fioreho, že jo? Nicméně, a to je obecné doporučení pro všechny bojové umění, jo? I když prostě máte jiný bojové umění, než kterýmu se věnujete, tak je vždycky dobrý nápad se o tom jiným bojovým umění něco dozvědět, protože třeba tam budou mít nějaký myšlenky, který vy v tom vašem bojovém umění nemáte. Nebo tam budou mít podaný to, co, to samé, co vy ve vašem bojovém umění máte, ale jinak a vám to dojde víc. Jo? A můžete se z toho naučit nějaký věci, můžete si z toho vyzobat něco, co se vám líbí a co vám vaše bojové umění nedává a tak dále. Takže vždycky je dobrý nápad nedržet se jenom toho svýho a vždycky je dobrý nápad se aspoň, jako, aspoň zběžně seznámit s jinýma věcma. Třeba tam najdete něco zajímavého. A já jsem u Lichtenauera našel něco zajímavého, leco zajímavého. A jednu z těch takových pěkných akcí, jednu z těch, která se mně líbí úplně nejvíc, tady ukážu na konci a vysvětlím. Nicméně, když se vrátím zpátky k Lichtenauerovi obecně, tak co můžeme teda dneska říct o Lichtenauerově bojovém umění? No, Lichtenauer nebyl originální v tom, že by přinesl nějaký úplně nový způsoby, jak já nevím, seknout nebo bodnout nějaký strašně originální nebo nějaký nový postoje nebo něco takového. V tomhle se držel toho, co se běžně používalo v té jeho době. Nicméně byl originální v tom, v té intelektuální části toho bojového umění. On byl originální v tom, jak popisoval boj. Protože do té doby se boj popisoval na základě toho, v jaký pozici jsem já, v jaký pozici je protivník, jo. Třeba se hodně rozlišovalo, kdo zrovna útočí a kdo se brání a tak dále. Lichtenauer namísto toho založil svůj popis na popisu toho, co se děje, když jsou dva meče v kontaktu. Tyhle ty věci, dneska se to tomu říká vazba, je to to samé, co Fiore popisoval pojmem skřížení mečů. No a je to prostě ta chvíle, kdy ty dva meče se nějakým způsobem dotýkají, ať už je to nějaký delší kontakt nebo jenom jedno sražení. No a Lichtenauer se zaměřil právě na tenhle ten, na tu vazbu a teoreticky a velmi jako dohloubky propracoval ten popis toho, co se děje v té vazbě. A zajímalo ho, v jakých situacích vlastně můžete zaútočit na protivníka, aniž by vám od něj něco hrozilo, v jakých situacích můžete pohybovat s jeho mečem, třeba odstrčit na stranu a v jakých naopak ne a v jakých může on s váma. Zajímalo ho, kdy tlačíte tam a kdy na vás tlačí protivník a co to znamená a tak dále. A z tohohle pohledu on to rozebral. Tohle je vlastně základem toho jeho bojového umění a proto je svým způsobem logický, jo? Protože když zaútočím na protivníka, třeba bodnu, jo? Tak třeba bodnu do protivníka. Když můj meč se nedostane do kontaktu s jeho mečem, tak je to proto, že on se tomu nějak jako neubránil nebo prostě se nebránil. No a znamená to, že se ho propí, že jo? Tak na to nepotřebuju bojový umění, jo? Se vyhrál. To je skvělý, že jo? Takže ten problém začne ve chvíli, kdy bodnu a on mě to někde cestou prostě odkloní, odrazí, něco takového. Jenomže jakmile to začne tohleto dělat, tak ty meče se dostanou do kontaktu. Tím pádem mám vazbu a tím pádem nastupuje Lichtenauer, že jo, a říká mi, co mám dělat. No a Lichtenauer skutečně detailně rozebral tu situaci v té vazbě, definoval tam několik, jako tuším 24, situací, které můžou nastat a s tím, že to jsou všechny možné situace, které můžou nastat a žádná jiná nemůže nastat. No a přinesl sérii akcí, který se z každý týhletý situace můžou udělat. Těmhle těm akcím se říká Winden, což teda jako neznaje němčiny, bych přeložil jako nějaký obtékání nebo obtáčení, možná dokonce prosmíknutí. Tak říká těmhle těm akcím. No a vy pro různé situace, které nastanou v té vazbě, máte různý Winden. A tyhle ty Winden jsou akce, kterou provedete v jednom pohybu
a máte zaručený, že to zasáhne protivníka. A navíc máte zaručený, že protivník nemůže udělat nic, aby vás během té akce zasáhnul. Takže když šermujete podle Lichtenauera, tak by to mělo probíhat tak, že provedete nějakou svoji útočnou akci, pokud jste protivníka zabili, super. Pokud se vám pokusí nějakým způsobem bránit, tak to znamená, že ty meče se dostaly do kontaktu a nastala vazba. V tu chvíli vy cítíte, jaký tlaky působí na ten váš meč, v jaký jste pozici, podle toho si vyberete ten správný Winden a ten použijete. A ten správný Winden znamená, že v jednom okamžiku, protože Lichtenauer na to jde skutečně velice přímočaře, jo? V jednom okamžiku jedním pohybem se dostanete okolo protivníkovy obrany a zabijete ho. A je vyhráno, že jo? A dokonce máte zaručeno, že pokud protivník v tu chvíli se vás pokusí nějakým způsobem praštit nebo bodnout nebo něco, tak mu to nevíde, protože vy preventivně tím pohybem jednak ho zabijíte a jednak se preventivně bráníte proti tomu útoku. No a to jediné, co protivník teoreticky může udělat, je, protože on je v té vazbě taky, že jo, ve chvíli, kdy se střetnou vaše meče a on cítí jiný tlaky a udělá tu samou analýzu a provede jiný Winden, který dává smysl z jeho pohledu. Takže vlastně vy provedete svůj Winden, on udělá ten svůj a ty dvě věci se navzájem vyrušej a vaše meče se dostanou do jiné situace. Jiná situace znamená jiný tlaky, jiná pozice a to znamená jiný Winden. A oba dva prostě nasadíte jiný Winden. No a ve chvíli, kdy to jeden z vás zvoře, tak prohraje. Takže situace, já chci tady seknout do protivníka, abych ho zabil, on to kreje a nastala první vazba a on poznal situaci a tak reaguje nějakým tím Windenem, můj protivník, který by mě měl tady zabít. No ale já poznám svoji situaci taky, takže já reaguji svým Windenem, posouvám se do jiné pozice a zabijím jeho. No, protože v tuhle chvíli oba dva jsme rozeznali situaci, já jsem věděl, že musím jít zpátky a teďka vím, že je situace na tohleto. Tady je vidět, že jak vlastně ten Lichtenauer uvažoval úplně jiným systémem, jo? Jeho nezajímá, kdo útočí a kdo se brání, protože nic takového neexistuje. Dostanete se do vazby a jakmile jste ve vazbě, tak prostě provádíte ty windy a snažíte se dostat na toho protivníka a vlastně se nedá říct, kdo je v útoku nebo není, jo? Prostě oba dva windujete, dokud jeden z vás nevyhraje. A možná jsem to popsal tak, že to vypadá, když budete windovat půl hodiny, ale ne, jo, v praxi, jestli zavindujete třikrát po sobě, tak to je úspěch, jo, fakticky takovýhle věci končí během několika málo sekund. Je pěkný na Lichtenauerově systému za prvý teda, že se dívá na věci úplně jinak, a za druhý, že on je teoreticky dokonalý. A tohle je vlastnost, kterou najdete u mnoha současných bojových umění, jaký karate a kung fu a thajský box a já nevím kdo všechno. Všechny tyhle ty systémy jsou teoreticky dokonalý a teoreticky vám na každou situaci, která může nastat, dávají návod, jak ji vyhrát. A pokud přeci jenom prohrajete, tak systém je prostě dokonalý, ale vy jste to zvorali, jo? No a tohle je vlastně stejná myšlenka, kterou tam měl už ten Lichtenauer, jo? Taky nám dával systém, který teoreticky vždycky vítězí a pokud nezvítězíte, je to prostě vaše chyba, protože jste nedokázali ten systém sledovat dokonale. No, Lichtenauerův systém vypadá hrozně pěkně, ale on má taky nějaký nedostatky, jo? Jeden z těch nedostatků je, že Lichtenauer vlastně chtěl stvořit bojový umění, který bude porážet tehdejší šermíře. Takže on vysloveně se zaměřil na to, co bude porážet tehdejší způsob šermu. A zároveň chápal to svoje bojové umění jako nadstavbu k tomu tehdejšímu způsobu šermu. Jo? Že vy už vlastně umíte šermovat a umíte všechny ty, já nevím, způsoby seků a bodů a krytů a takovýhle věci. A pak přijde Lichtenauer a řekne vám,
tohle to si nechte, ty vědomosti, ale používejte je jinak, používejte je podle mýho. Jo? Takže on vlastně spoustu věcí neřešil v tom svém manuálu, protože ty už byly vyřešeny. Jo? On dával něco navíc. Takže když vezmete Lichtenauera jako úplně samostatný ten jeho recital, že jo, tu jeho báseň, tak ona vás nenaučí šermovat kompletně se vším všudy. No, je pravda, že tohle to byl teda problém ve více manuálech, jo, ale u toho Lichtenauera je to takový jako docela výrazný. Další jakýsi problém je v tom, že Lichtenauer předpokládá zcela férovej souboj jeden na jednoho s dlouhýma mečema, který jsou úplně stejný. Jo? Takže taková ta jako duelová situace, to je to, na co se Lichtenauer zaměřil. A pro tuhle situaci vám tam dává vlastně všechny ty techniky, které skutečně jsou šitý na míru tomu férovýmu souboji jeden na jednoho s dlouhýma mečema, který jsou úplně stejný. Což je jako hezký a ten systém opravdu funguje velice dobře. Jo? Ale na druhou stranu jiný šermíři, třeba Fiore, který k tomu přistupoval jinak, z vás dělá variabilnějšího bojovníka. Fiore vás naučil bojovat nejenom dlouhým mečem, ale i díkou a beze zbraní a vším možným. A naučil vás sebeobranu, naučil vás, jak se bránit, když vás někdo přepadne a vy jste ani nestihli vytáhnout ten meč z pochvy, jo? Nebo něco takového. A tohle je to, co vás Fiore učí. A nejenže to učí cíleně, jako konkrétní techniky do konkrétní situace, ale i ta sada dovedností, kterou vám dává, kterou on obecně využívá, je snadno přenositelná na různý druhy zbraní a na různý situace. Zatímco to, co vás učí Lichtenauer, je opravdu šitý na míru přesně těm dlouhým mečům. Můžete ten rozdíl mezi Lichtenauerem a Fiorem chápat třeba jako rozdíl mezi kurzem sportovního karate a kurzem osobní sebeobrany. Jo? Sportovní karate vás naučí dovednosti, které budou perfektně šitý na míru té konkrétní situaci ve sportu a dají vám lecos pro chvíle, kdy budete napadený, doopravdy. Jo? Když jste sportovní karatista, pořád jste dobrý v situaci, kdy vás někdo na ulici prostě přepadne a vy si s ním musíte poradit. Jo? Pořád na to máte spoustu dovedností a vlastně můžete vyhrávat, protože znáte jako spoustu věcí z toho sportovního karate. Ale na druhou stranu, už třeba budete mít problém si poradit s tím, že vás na ulici někdo chytne a schodí na zem. Protože to už neumíte, že jo? Zatímco když půjdete na kurz osobní sebeobrany, tak ten vás nenaučí vyhrávat na olympiádě ve sportovním karate, ale za to, když vás někdo na ulici strhne na zem, tak pořád si budete vědět rady, jo? Takže tohle to může být, je to takový samozřejmě jako volná jako analogie, ale takhle si můžeme představit rozdíl mezi Lichtenauerem a Fiorem. Mimochodem, když jsem tady vyzdvihoval, jak Lichtenauer vlastně nerozlišuje ten útok a obranu, tak tohle to taky nebyla úplně nová věc. Já jsem tady několikrát povídal o technice výměny bodů, což je přesně technika, která zasahuje protivníka ve stejném okamžiku, kdy provádí obranu, jo? Takže tohle je něco, co by se Lichtenauerovi líbilo a ve skutečnosti to jako vyhovuje jeho principu. Takže zase tohle nebylo úplně nový, ale to nový bylo, že Lichtenauer to nevnímal jako jednu techniku, kterou občas použijete, ale povýšil to na princip, na obecný princip, na základě kterého můžete dělat spoustu akcí a vlastně to můžete rozvinout hodně daleko. No, za to kolem a kolem, myslím si, že Lichtenauerův systém obsahuje spoustu pěkných věcí a ty mechanismy a ty principy určitě stojí za to jako prostudovat a podívat se na ně a seznámit se s nima a třeba to i trochu trénovat. Na druhou stranu, a to by vám asi řekl i sám Lichtenauer, to jeho bojový umění není jako dostatečný, jo? Samo o sobě, protože i on předpokládal, že už budete dobrý šermíři, že jo? Akorát teďka si na to přidáte to jeho, jo? Takže učit se samotného Lichtenauera z vás neudělá úplně skvělýho šermíře, protože vám lecos bude chybět. Takže buď si to doplníte něčím jiným, nebo prostě sáhnete po těch pozdějších po Lichtenauerovských mistrech, jejichž bojový umění si bere z Lichtenauera něco,
a něco si tam dodává svýho a tím z toho dělá jakoby kompletnější, obsáhlejší systém. No, teďka, aby to nebylo jenom jako kecací, tak já jsem říkal, sliboval jsem, že tady ukážu jednu věc, kterou jsem se naučil jaksi od Lichtenauera, ne přímo zprostředkovaně přes texty. A to je technika, nebo řekněme princip, který Lichtenauer nazývá duplíren. A je to hrozně pěkná věc, která se mi strašně líbila, takže proto jsem se ji naučil. Tak, my jsme teď nějakým způsobem šermovali a nakonec se nám meče srazily v takovéhle pozici. V tuhle chvíli já nemůžu na protivníka, protože jeho meč mám v cestě a protivník nemůže na mě, protože můj meč je v cestě, že jo? Tak co s tím? No a v tuhle chvíli já můžu udělat duplíren a to spočívá v tom, že ruce, který mám tady, přesunu na druhou stranu a meč nechám protočit v tom místě, kde se ty meče dotýkají. Jo? A tímhletím jednoduchým pohybem docílím toho, že se moje čepel dostane za protivníkovou čepel a mezi mojí čepelí a protivníkem už teďka nic není. Jo? Takže celá akce je strašně jednoduchá. Přehodím ruce na druhou stranu a můžu okamžitě pokračovat seknutím, říznutím, něčím takovým. Takže strašně pěkná věc, ovšem má to taky nějaký háčky. Protože ve chvíli, kdy já dostanu svoji čepel za protivníka, tak se taky protivníková čepel dostane za mojí. A ono to může dopadnout taky takhle. Jo? A to se mi úplně nelíbí, protože bych nerad umřel při tom šermu. Takže to znamená, že duplíren se nedá použít úplně vždycky. Dá se použít jenom v některých situacích. No a jedna z těch typických situací, která na to je jak dělaná, je, když zase jsme se srazili a teďka řekněme, že protivník se chce odtlačit můj meč na stranu, aby mě mohl v té mezeře bodnout. Tak. No a tenhle ten tlak do strany, to je ve skutečnosti něco, na co by si zkušený šermíř měl dávat pozor, protože to je ošidná věc. Jakmile protivník zatlačí do strany, já to cítím. Cítím to tady v rukách, protože cítím, že mě tlačí do boku. No a to je ta chvíle, kdy já vím, že můžu udělat duplíren a nic se mi nestane. Protože ve chvíli, kdy tam protivníka pustím, tak on prostě pokračuje tím směrem, kterým se tlačí a to není do mě, to je do strany. Takže ve chvíli, kdy cítím ten tlak na ten meč, tak já vím, že můžu jít do duplíren úplně jako bezpečně a nic se mi nestane, protože on prostě nemůže jít do mě. No a i když to tady ukazuju v nějaký, jako že se tady jsme blízko u sebe a různě se takhle přetlačujeme mečema, to samozřejmě může nastat taky. Nicméně typicky ta situace, kdy cítím ten tlak, je jenom jeden krátkej okamžik během šermování, jo? Během nějaký jedné akce. A já prostě vím, že ve chvíli, kdy zacítím ten tlak do strany, tak i když je jenom krátkej, šermujem, cítím tlak do strany, okamžitě vyrážím. Jo? I kdyby to bylo prostě kraťonký. Dneska teda konec a příště se podíváme, teďka ani nevím na co, ale nějaký šermířský video ještě asi bude. Nemám tam jezdit přes ten krk. No přesně to bylo v pohodě, teď jsem jen... Jako fakt ti nemám jezdit ostřím přes krk. Jaký to má potom smysl? Za tohle se ti zabijí.